Harry Maguire. Tak jo, dneska si dáme challenge, tady Harry je na hrotu. S tím, že má dva zápasy na to, aby dal góla nůžkama, hlavičkou a slabší nohou, což je levá noha. Jestli to zvládne, tak bude oficiálně korunovaný za nejlepšího fotbalistu všech dob. Nicméně pokud to nezvládne, tak tady Mbappé ho čeká quicksell. No Harry, je to na tobě. Harry, já doufám, že to nebude problém, že v sobě nalezneš pořádného střelce. A pokud ne, tak se pomalu můžu loučit s Mbappém. Harry, ty vole, běž do toho vápna nějak, jako přiblíž se jich brance. Já vím, že jako si tělem i duší obránce, ale prostě... No, zkusím to s tebou aspoň vypadat. Tak jo, asi neskusím. Teď jako si nějak naběhni, výborně, ty vole, Harry, ježišmarja, to je škoda, už to mohlo být hotové, aspoň teda jedna ze tří, no. Ale dobře, Harry, dobře, máš to v sobě. Harry, rychle, ty vole, zaber na ty nohy, běž do toho vápna. Mbappé taky musí hrát jako život, když jde vlastně o jeho život, tak. Harry, ne, to není Harry, tady je Harry, levačka. Forláne, ty vole. Já nevím, kolikrát ti to mám opakovat. Ty si máš místo fotbalu skládat Lego, už minule jsem ti to říkal, a ty se mě tady budeš furt srát do těch střel. Je to normální, ten člověk? Dobře, Harry, ty vole, ty seš... Skvělý, jsi skvělý. Myslím si, že jsem si vzal příliš velké sousto, přátelé. Myslím si, že to asi nedopadne, ale já věřím, že Harry ještě dokáže překvapit. Třeba teď, když dá přihrávku na Mbappého, Mbappé to potáhne, Harry půjde do vápna. Harry je ve vápně, dej to Harrymu. Forláne, ty vole, za sebe, ne před sebe, jsi retardovaný. Jsem doufal, že teda v tuto dobu už bude mít Harry aspoň jeden gól, no, ale... ty vole, nevypadá to. No nic, zkusíme to, kde je ten Harry, ty vole. Tamhle, no tak tam určitě je, tyjo, to je výborné. Harry famózně, Harry Mac... ty vole, ne. To nedáme. Pojď, Harry. Jako proletěl ses dobře, o tom žádná, doufám, že jsi z nic nezlomil. Offside? Ne? Tak ne? Tak teču, ale to vůbec nevadí, protože o výsledek nám absolutně nejde. Harry Maguire. Harry. Vamos! Vole, výborně Harry, levačkou, splněno. Nádherný odraz, nádherný druhý odraz, nádherný třetí odraz. No a z toho to bude gól, přátelé. Jo, jak kdybych to neříkal. Harry, na tom křídle být tebou úplně neběhám, protože by si tam mohl ublížit, ale do toho vápna by si zběhnout mohl. No, zase ne tak moc, tak. No, tak se dávej goly nůžkama. Ještě jeden centr dokonce bych mohl stihnout, kdybych teda měl někoho ve vápně, že jo? Což se teda úplně nepovedlo? No. První zápas je za náma, tak nás čeká druhý, rozhodující. Tak jo, Harry, máš posledních 90 minut na to, abys dal góla hlavičkou a nůžkama. Když to nezvládneš, tak to nezvládneš, nedá se nic dělat. Pojďme najít Harryho. Tak, to je základ úspěchu, Harry, nůžka! Ne, ne! To snad není pravda. Znova Harry! Harry! Dobře to šmiklo. Ale příště najdi ten balón aspoň. No teďka, Harry nůžky! Ne, to byla volej, ty vole, tak jsi normální. Jako krásný gól, ale bohužel, no, to se nepočítá. No, to bylo opravdu nádherné, to byla opravdu nádherná akcička. Pojď, Kriane, pojď. Hoď to na Harryho. Ne, ty vole, proč až tak moc? Harry, ty vole, proč se mě tady furt motáš, chápeš, že máš být na vápně a čekat na centr? Ty vole, já nevím, to je fakt jak s malým dítětem. No. poločas, mám posledních 45 minut na to, aby dal Maguire gol nůžkama a hlavou. Kylian Mbappé se pomalu proměňuje v prach. Harry, ty vole, Harry, do vápna, Harry! Harry, ne! Největší problém je v tom, že Harry si prostě neumí naběhnout na tu hlavičku. On se motá úplně všude jinde než ve vápně, což je... jako je to dost kámen úrazu, no. Ty vole, teďka! Harry! Ne, ty to tam proč? Forháne, běž do prdele! Ty vole, běž do toho vápna, Harry! Harry, ne, úplně k hovnu takové centry. To je k hovnu! K hovnu! Ne, k hovnu toto, hoši! To je úplně na hovno.
Ještě k tomu teď dostanu okamžitě gold, jo. No, krása. No, no. Asi taková je moje úspěšnost centru. Pokud do 70. minuty nedám gold, tak je to prostě úplně marné. Je to v háji. Ty vole, Harry, prosím tě, naběhni do toho vápna, naběhni tam, ne, to je prostě k ničemu. To je k ničemu, on tam nenaběhne. No tak, snaha byla, no, aspoň takhle. Výborně, chlapi, výborně. Jo, jo, parádní centr. Harry! Ne! To je marnost. Vaši, teďka cítím příležitost, Harry. Harry, vůbec tam nejsi. Ne, ten Harry je hrozně blízko, ale přece, ten je strašně blízko. A ten Forlán, kdo tě učil centrovat, ty vole? Ten Harry, prostě podívejte se, kdo on je. Jak tady mám na něj jako vymyslet centr? Jako... To je fakt kokot, ten Forlán. Jako, já jsem nevěřil tomu, že reagoval nůžkama, ale že nedá ani tou blbou hlavičkou, tak to je opravdu hotovo. No, 89. minuta. Myslím si, že je to hotovo. To by bylo krásné, kdyby se to zakončil Harry. Bylo by to krásné, ale nereálné. Tak bohužel, nepovedlo se. No, tak bohužel, tak se to úplně nepovedlo. Takže, Kyliane, s Bohem. Tak to by bylo. Já doufám, že se vám to dneska líbilo. Budu rád za každý like, koment, odběr. Zbývá mě nějakých 17 odběrů do těch 19 000. Kdybychom to konečně dali, byl bych moc rád. V popisku mám Instagram, zatím se mějte, užívejte dne a zdarec.